Takže čau! Vítejte u nového videa a ještě než začneme, poznali jste mě? Napište mi to do komentářů, jak jsem vypadala. Podivně. No, snad se vám teda video bude líbit a jdeme na to. A ty jsi mi řekla, co to bude. Jo. Bude to dítě versus důchodce jaro. No, jakoby prostě úplně něco. Jaro ne, ale jakoby spíš dítě versus důchodce. Prostě poznáte, nějaký. Poznali jste to teda i z názvu, jako jo. A jdeme teda na video. A plynulý počasí, no jo, teď je duben, taky to mi mohlo být jasné. Ty tady můžu číst, mám od vnoučat pokoj. Tady marunafu, tady něco si chce zahrát, karty, no já nevím, no. Jak tě to vychovali? Od nás by dostali pěkně na zadek a bylo by, byli by ticho. Tak to máme zase novýho tady v našich českých zemích, no. Když já zamlada ještě, to tady bylo nádhera, no tady ti komunisti, no já nevím, no. No tady tady nějaký babiš zase, no ježišmarja. A tady já zase modelky načančaný, no, nějaký vypasený tady šaty. No za nás jsme měli ve skříni jedny šaty a byli jsme spokojeni, jak já nevím, co tady ty mladí furt chtějí. Učení už mě opravdu nebaví, co to tady je. Babi, co to máš? Tady, to ještě to je za krávovinu. Aj, bordel ty mladý nechává, já nevím, co na tom uklízení je. Vy to jenom tady takhle se pofackuje, no. Já nevím, co budou dělat, až tady nebudu, no. To tady budou plavat v odpadkách. A co tady dělá bota? Jo, boys! No, já nevím! Teď po mě házej boty! Aruno, víš se uklidit ten bordel? Ježišmarja, vy tady ten bordel stejnak zase udělám. Bota tady. Bábička tady má brýlem. Ježišmarja, jsem si nevšimla, že je má rozbitý. A tady nějaký báby tady jsou. No. Maruno, já nic nevidím. Víš, kam jsem si založila brejla? A, tady jsou. Nějaký prasklý. A to mohu dělat. Maruno? Však ti děda koupí nový. Moje záda, moje koleno. Au, však počkej. Já si tě chytím. Tak, no, snad se budu dětkovi líbit, když jdeme do divadla na ty grotesky. Snad se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, nezapomeňte nás teda odebírat, my teda děkujeme všem, co nás odebírají, mějte se hezky a čau čau!
chodila. Co tady dělá? Chodila. A teď jenom potom nahrajeme takový. Jo!